Ahoj lidi, já vás opět zdravím u dalšího videa a dneska to bude kompletně na téma spolupráce. Jak já je vnímám, jak já je dělám, jak to mám celkově, ty poslední roky prostě uchopený. A hlavně, co to znamená pro mě a co to znamená pro vás, jo. A vlastně mě se spoustu, spoustukrát stalo a bude se to prostě stávat, že mi někdo pod nějakou recenzi napíše hlášku typu jako... Jen do, kolik si dostal za tuhle reklamu, zaplaceno a tak dále a tak dále. Protože někdo si myslí, že mi někdo pošle nějaký produkt, pošle mi asi k tomu, já nevím, bůra a že já ten produkt vychválím do nebe. Ono to úplně takhle jako nefunguje, jo. <laughs> Takže celkově bych si o tom chtěl dneska tady prostě jenom popovídat. Takže jako první a strašně důležitá věc, určitě jste si toho u mě všimli nebo u nějakého jiného tvůrce, a to je to, že se stává, že někdy na začátku videa vám tam vyjede hláška, obsahuje placenou propagaci. Tak si rozebereme vlastně, co, co to znamená a jak se to tam dostane. Jo? Takže když já dostanu nějaký produkt, na spolupráci s nějakého e-shopu, já vám ho pak tady ukazuju, já vám ho recenzuju a pak vás třeba odkážu na nějaký ten e-shop, kde si ten produkt můžete prohlídnout, něco si o tom přečíst, nějaký technický specifikace a tak dále, a tak dále. Nebo si ho samozřejmě můžete koupit, to už je vaše svobodná volba, tak mě. Zdůraznuju, přikazuje zákon, jsou na to normálně zákony o spotřebiteli a tak dále a tak dále, mě přikazuje zákon, že já to musím dát vědět té platformě a musím to dát vědět vám divákům. Takže když já nahrávám video na YouTube, tak ve studiu musím, pokud je ten produkt na spolupráci, tak musím zaškrtnout políčko, že... Moje video obsahuje nějakou spolupráci, nějakou placenou propagaci, nějaký produkt placement a tak dále, a tak dále, a tak dále. Teď si z hlavy nep nepmatuju přesnou tu formuli, jo. Takže pokud je to produkt na, sp na spolupráci, já to tam za fajku a vám pak vyjde na začátku videa, obsahuje placenou propagaci. A ta ta takhle vy, vy víte, že ten kus je na spolupráci a to je naprosto všechno. No ale obsahuje placenou propagaci. Tak sakra, sakra, jako jsou to docela špatně zvolený tři slova, protože někoho to evokuje si myslet, obsahuje placenou propagaci. Takže on mu někdo zaplatil, aby něco propagoval. No jo, ale u mě to tak prostě není, nikdy nebylo a nikdy nebude. To je prostě nějaká univerzální formule. Já točím videa na spolupráci, já točím videorecenze jenom ve formě bartru. To znamená to, že mi e-shop pošle nějaký kus na recenzi, já natočím recenzi a to je všechno. Já za to nedostávám zaplaceno jo, a ten kus je vlastně moje výplata. A to je naprosto všechno. Je to kus za video tečka. Jo. Barter vlastně podle Wikipedie znamená výměna zboží za službu bez použití peněz. Konec tečka čau. Takže nikdy jsem nedostal a nikdy nedostanu, nikdy to nepřijmu, to je můj takový kodex, zaplaceno za reklamu, což znamená, že mi nějaký e-shop pošle produkt a dá mi k tomu plácnu bůra a řekne, jendo, vychval to do nebes, ať se nám vyprodá e-shop. Ne, to bych v životě neudělal, cítil bych se jako kurvička. Jo? Někdo to dělá, je to jeho věc. Je to jeho věc. Jo, Neodsuzuju to. Děje se to. Je to tak. U mě to není. A pak se třeba děje to, že někdo někomu pošle kus, ale třeba chce mu zaplatit za to video, že vlastně ho za to ohodnotí, pošle mu nějaký honorář, protože chápe, že to video se samo nenatočí, neudělá, nesestříhá, že ho vlastně odmění za ten čas strávený za, jako na tom videu. Určitě mě chápete. Tak to jsem taky dostal kdysi nabízeno od jedné firmy, že mi budou posílat produkty, já budu recenzovat, ale že mi třeba plácnu, plácnu, dají dvojku, trojku za video, že chápou ten čas na, na, tom strávený. A to jsem taky odmít, protože by jsem se taky cítil jako kurvička. Jo? Takže to schrnu. U mě je to pouze produkt za video recenzi a nikdy si za to nenechám platit, ani se tak nikdy prostě nestalo. Tak jo, takže teďka víme, co znamená obsahuje placenou propagaci a víme, co znamená barter. Ale nevíme, jak já to vlastně mám, jak já nad tím přemýšlím, jak já to mám uchopený. Takže já z 80, z 90% funguju ve formě spoluprací pro českou firmu Bushcraft Shop. Určitě ji někdo z vás zná, někdo je jejich příznivce, někdo je jejich odpůrce to je jako u všeho. Jo, nikdy se nemůžeme zalíbit všem, že jo. Takže s nima to mám tak krásně a pohodově řešený, že já, já, já si nechám poslat kus, jo, já si ho vyberu na e-shopu, jo, jaký já chci kus, nechám si ho poslat a pak ho prostě nějaký měsíce používám a natočím recenzi, kde jsou plusy a mínusy. Pokud jsou tam nějaký mínusy, tak to zmíním. Pokud si myslím, že ten produkt má jenom plusy, tak zmíním jenom plusy. Jo? Uh, nikdo mi do toho nekecá, nikdo mi neříká, co mám v těch videa, videích říkat a neříkat, nikdo mi nedává scénář, prostě není to v jejich režii, je to stoprocentně jenom v mý režii. Jo? Nemám žádné noty. Ne. Jenom mi pošlou kus, používej ho, seš náš tester, seš náš recenzent, natoč nám na ten produkt video, zmiň tam plusy a minusy. Takhle zní dohoda a to je naprosto všechno. A nechci, aby v tom někdo hledal něco víc. Jo? Není to o tom, že mám spolupráci s nějakým e-shopem a teď já ty kusy budu slepě, fakt jako slepě vychvalovat. Takhle to není. Ale ale je důležité teď zmínit to, že vlastně, jak jsem zmínil, že já funguji na formě bartru, že ten kus je moje výplata a ten kus mi zůstane, tak já přece chci, pokud ten kus mi zůstane a já ho chci používat a já ty kusy fakt nemám jako tady vystavený v regále, že se na ně koukám, že se jim jima jenom kochám, já je potřebuji používat a já o ty produkty se potřebuji stoprocentně opřít, já potřebuji, aby mě stoprocentně fungovaly, že jo, když mě ten produkt zůstane. A krásný příklad je třeba čelovka. Jo? Já jsem se třeba dlouhou dobu koukal tady na tu čelovku od Fenix HM51R Ruby první generace a prostě než jsem si ji nechal poslat, tak jsem si ji proštudoval do mrtě, a potřeboval jsem, aby to byl produkt takový, který mě za tmy dovede domů, dovede mě do bivaku, prostě jednoduše, aby to byl takový produkt, o který se můžu stoprocentně opřít, který bude sakra stoprocentně fungovat, že jo? Ve tmě člověk potřebuje fungovat s čelovkou. A takhle je spousty, spousty produktů, který prostě mám a máme na spolupráci, ale já je vlastně používám, že jo? Takže takový je vlastně vztah k těm věcem. Já když si ty věci vybírám, tak se koukám na to třeba jako vy, že jo? Vy taky, když si vybíráte věci někde na internetu, tak taky potřebujete a zkoumáte v nějaký technický parametry a jestli ten produkt je pro vás určený, jestli vám bude sloužit tak, jak má úplně nejlíp. Tak stejně to mám já v té spolupráci. Zase příklad. Dělal jsem recenzi tady na tu čuteru s pítkem od firmy Kit. Která je z Titanu a je fakt jako drahá, jo. A dělal jsem na ní recenzi a diváci mě tam sežrali, jako jestli si dělám prdel, nebo že je to strašně drahý a tak dále, a tak dále. A já třeba mám rád tady ty čutory, mám rád ten tvar, mám rád Titan, mám rád pítko, takže všechno to hrálo pro mě a myslím si, že ten produkt je skvělý, řekl jsem to tam. A sami moc dobře vidíte, vy se mě fakt pravidelně sledujete na Instagramu, na Facebooku, na YouTube, že já tu čutoru používám, že jo? Já ji používám. Naposled jsem ji měl vlastně, víte kdy? Včera. Naposled jsem si v ní dělal čaj včera, nebo v tom pítku, jo? Takže to chci, aby tady bylo taky jako vyřečeno, že ty produkty pak mi slouží, jo? Nebo třeba si samozřejmě vezmu věc na spolupráci, používám ji tu dobu, co mám, to testovací období a pak OK, pak už ji tolik třeba nepoužívám, pak si vezmu třeba jako něco nového, ale stejně tu, na tu věc jednou za čas šáhnu, že jo? Takže asi takhle, no. Pak samozřejmě uh, stává se, že mě tady osloví třeba nějaká firma a vždycky hláška. Jaký jsou podmínky spolupráce? Jo, tak já jim řeknu. Barter a že si berou na kus nebo na ten produkt dva, tři měsíce na tu dobu používání, aby jsem já zjistil, jestli ten produkt za to stojí nebo nestojí a pak natočím video, kde samozřejmě zmíním plusy a mínusy. Jo? Nedávno se mi stalo, že mi poslali nějakou věc, já jsem natočil recenzi a zmínil jsem tam i nějaký mínusy a pak už se mi neozvala ta firma. Nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že jsem byl i negativní, nebo mě tak vygoustovali, nevím, jo. A takhle to mám prostě s každým, protože já potřebuji být transparentní a já nemůžu jenom slepě chválit. Já musím říct i nějaký jako záporní věci, které si opravdu stoprocentně myslím, že ten produkt podle mě má, jo. Samozřejmě tak teka plácnu. Košile bude mít zapínání na knoflíčky, ale já mám rád třeba zip. Tak to tam řeknu, ale je tohle transparentní, jako... Jo, pak vlastně já říkám svoje hodně jako, specifický nějaký jako požadavky nebo specifický nároky, co si já myslím, že by ten produkt mohl mít a nemá. To tím chci říct, že 100 lidí 100 chutí, že jo? Pak je to strašně jako relativní. Třeba plácnu, mám nůž, se kterým jsem strašně spokojený, s tou rukojetí, s tou držením, říkám si, ty ale ta je bomba, ten nůž dám kámošovi v práci do ruky. Já to takhle dělám pravidelně, že ten kus dávám i nějakým jiným lidem do ruky, aby mi řekli nějaký svůj první dojem. Jo? A on, mi řekne, ty vole, to držení je naprosto hrozný, to bych nemohl mít, no tvůj, když to nemá záštitu, když to nemá nic, bože můj, no to bych nemohl mít, na fuj, vem si to. <laughs> opravdu takováhle reakce byla, jo? A byl to, byla to reakce na nůž od Jezefa Pilcha. <laughs> Takže je to pak strašně relativní, jako i ty plusy, i ty mínusy, no. Každý jsme prostě nějaký. Takže tady je forma spolupráce, že jo. A pak samozřejmě si kupuju věci i za vlastní peníze a na to taky točím recenze, jo. Ale tam už prostě není ta hláška obsahuje placenou propagaci. Takže takhle to jednoduše vlastně od sebe rozeznáte. Takže prostě Jednoduchá věc, necháš si poslat kus, natočíš video, zmíníš plusy a zmíníš mínusy. To je všechno, jo? nic víc v tom prostě nehledejte. Uh, pak je ale další věc a to je, že je to trošičku náročný na psychiku si myslím, uh, protože ono je to jako... Doslova super na začátku, ale natočit video je pak už horší, jo? Znáte to sami, když si něco kupujete, prostě tak... Oh, oh, jste úplně natěšený, co vám přijde domů, super, super, přijde vám to domů, rádi to používáte, pak to nadšení opadne. No dobrý, ale já pak musím natočit nějaký video, že jo? A u mě to video je trochu náročnější, jo? mě nějaký ty videa zaberou třeba i 20, 30 hodin práce, pokud dělám opravdu nějaký jako... Složitější video, jo, takže je to prostě náročnější, protože člověk je slepě prostě oh, fascinovaný nějakým produktem, nějakým kusem. A pak se mu třeba nechci říct, nechce udělat to video, ale jakože už ježiš, já vlastně teď musím natočit tady to. ježíš, ježíš, protože je to určitý závazek k té firmě, že jo? Takže. Vy si určitě říkáte, ty vole, tak to je pohodička. ale jinda si tady pošle jako domů nůž za bůrka, natočí video a je to. Ne, no, ale jako já nad tím musím strávit nějaký čas. Je to video se samo nenatočí. Já jenom když jdu do toho lesa, tak já tam nejdu autem, já tam jdu pěšky. Jo? Mě tam nikdo neodnese. Já taky nějaký, nějaký čas strávím v lese a pak hodně času strávím tou editací, tím střihem a pak nahrávání na YouTube. To se jako fakt samo neudělá. A opravdu nepřeháním. Já jsem si třeba počítal nedávno video, dělal jsem video na nějaký bestech, bla bla, bla a třeba jenom v tom videu bylo 88 střihů. Byl tam nespočet zábe, záběrů. Víte, jak, kolik to za, zabere času? A teď já ty, já ty videa barvím, já to zvučím, já se s tím prostě hraju, mě, se, mě, mě to strašně baví, ale zároveň je to prostě náročnější, jo? Takže to jsem chtěl jenom zmínit, že ono to není jenom o tomto, mám kus, mám produkt, juhu, no ale pak já musím odevzdat video. <laughs> Ok, někdo točí video, že tam v jednom záběru takhle to ukazuje před kamerou, půl, půl kusu tam není vidět, je to přesvícený, zvuk je hrozný, fouká mu do toho, on má přesvětlený ksicht, ale to není můj případ. Já pokaždý chci, aby to video mělo nějakou úroveň, protože ten divák si myslím, že na nějakou úroveň už je jako zvyklý na nějakou kvalitu obrazu, na nějakou kvalitu zvuku, jo? Takže já chci, aby ta moje výstupní hodnota taky byla nějaká. Jo, já nechci, aby si u videa někdo odpliv, jako ježiš, co to má za zvuk, to je hrozný, blablabla. Bla, bla. Jo, takže to je věc druhá. Natočit pak to video, jo. A pak jsou tady třeba lidi, co si vezmou něco na spolupráci a pak třeba prostě strčí hlavu do, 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 do písku. Děje se to prostě, že člověk jako to nezvládne, jako jo, že prostě si něco vezme, ono je to fakt hezký si vzít něco na spolupráci, ale pak když má natočit to video, tak když dojde na lámání chleba, tak třeba na to ani ne, ne, nedojde. A pak takový lidi to spromenou tím kurvej nám, stoprocentně spolehlivým lidem, jo, který prostě točejí ty videa tak, jak mají, já znám třeba frajera, prostě takový případ, že si vzal třeba dražší, fakt jako docela dražší věc na spolupráci. Za rok, za rok a půl, za dva, za tři to nebyl schopný natočit, strčil hlavu do písku a pak třeba ten kus prostě prodal přes svojí přítelkyni, aby se na to asi nepřišlo. Někde na Facebooku, na outdoor bazaru, no, tak děje se to. Nebo znám člověka, co si vzal třeba něco na spolupráci a po roce tu věc použil jednou a musel to vrátit, že jo? Prostě děje se to, no. Já takovej nejsem. Já takovej nejsem. A pak jsou tady samozřejmě lidi, co prudějí, že jo? Jakože fakt lidi si myslejí, že já prostě si něco vezmu na spolupráci a budu to, nebo že to jenom slepě vychvaluju, ale prostě tak to není. Ale setkávám se s tím furt, děje se to, a bude se to dít. Je to jasný, já na to už jako nějak neodpovídám, ne nekomentuju to, nemám na to sílu se obhajovat. Jo? Proto i točím tady to video, ať vlastně vy jako víte, tak jak to mám. No, no a pak jsou tady samozřejmě kusy, které neprojdou tím sítem nebo neprojdou tím testováním, že třeba za dobu jeho používání se mi třeba ten kus rozbije, poničí, něco se na tom, já nevím, ulomí, nebo já nevím co tak samozřejmě logicky na takovýhle kus nebudu točit video. Už se mi to stalo samozřejmě i u kusu na spolupráci a prostě je jednoduchý zvednu telefon, tady to, tamhle to, jasně pošli nám to. Chceš nový kus, jako v rámci reklamace natočíš na ten vyreklamovaný kus recenzi. Ne v žádném případě. Prostě ten kus se mi jednou rozbil, u mě v hlavě má červenou stopku a jedeme dál. Vem si to, Jedeme dál, jo. Stalo se mi to jednoduchá věc prostě. Za tenhle produkce samozřejmě nepostavím, že jo. Nedávno se mi to stalo, ten den zpátky, u nože, který jsem si já koupil, ulomil se mi klip u zavíráku, jo. Prostě stalo se, mám ho tady, jo. Ten nůž se vám ukazoval, prostě se mi tam ulomil klip a mrzí mě to. Ten nůž mám sám straš, strašně moc rád, ale logicky. Nebudu, nebudu na něho točit recenzi, protože ten klip stojí za prd a pak se to může stát někomu z vás. A někdo z vás může být naštvaný, takže já vědomě na to přece nebudu točit recenzi. Jo, mrzí mě to, je to tak, je, je to tak. Nebo samozřejmě mm, setkal jsem se s kusem, kde třeba převažovali ty negativa než ty pozitiva. No, tak jsem zvedl telefon, hele tady to, tamhle to, tady to, tamhle to je tam naprosto naprt a nebudu na to točit recenzi, prostě nepostavím se za, za, ten produkt, ten produkt není hoden mýho času. Nazdar. A druhá strana, super, díky moc, stáhneme ho z prodeje, děkujeme. Takovýhle vztah by měl mít právě tester a nějaký e-shop. Neprojde to sítem, díky, čau. Jo, super, už jsem se s tím taky setkal, takže i tady to se samozřejmě děje, no, takže jednoduchý a pak si třeba někdo říká no jo Jendo, ale ty víš že ten kus stojí za prd, ale my o tom nevíme, co když si ho koupíme a vlastně zbytečně vyhodíme peníze, je to tak to nevíme nikdo, že jo je to tak a já prostě nebudu tady do těch fózovkách zmetků investovat svůj drahocený čas, abych na to točil nějaký i negativní recenze. To radši ten svůj čas propůjčím produktu, který za to přece stojí. Takže, když mě něco stojí za prd, já do toho nebudu investovat ani kousek svého času. Už takhle jsem do toho produktu investoval X času jeho testováním, lomeno používáním. Jo? Ale právě takovýhle jako ty vady se ukážou až při delší době používání. Proto si beru na ten produkt X měsíců, než na něho natočím nějakou finální recenzi. Pak tady máme samozřejmě kanaďáky, který vyběhnou dvakrát, třikrát do lesa, používají ten produkt týden 14 dní a v okamžitě na něho točejí recenzi, nějakou uživatelskou. No tak to by mě vždycky mrdlo. to vždycky kroutím hlavou, říkám si, ty volek, za týden můžeš poznat ten produkt úplně do hloubky. Jo. Ale jsou tací, jsou tací. No a na závěr bych se chtěl tady rozhodně říct, že já prostě nehledám rozdíly mezi tím, jestli ten kus je mnou koupený za mý peníze, nebo jestli ten kus je na spolupráci s nějakého e-shopu. Naprosto v tom prostě nehledám rozdíly. Já, když jdu točit nějaký video, prostě po nějaké době používání, tak potřebuji, aby divák přeci věděl, plusy, mínusy, jak se to používá, nějaký technický parametry, jestli to je pro něj určený nebo jestli ne. Jo, a on třeba na základě tady té recenze se třeba může rozhodovat, jestli si ten produkt koupí nebo nekoupí. A já mu to třeba rozlousknu. Že jo? Takže já opravdu nehledám rozdíly mezi koupeným kusem a kusem na spolupráci. Naopak si trošičku myslím, že když mám nějaký kus na spolupráci, takže jsem, že na to že na něj koukám tak jako trošičku víc s těma jako kritickýma očima, že jako se snažím na něm možná najít o chybu víc, jo, protože přece jenom jako já zaprodám vlastní ksicht tomu produktu, té recenzi, tomu videu, jako jo, já prostě já se cítím zodpovědný za ty recenze. Já prostě potřebuju říkat vždycky pravdu. Já nemůžu klamat svoje diváky. Já potřebuju, aby mi diváci věřili, že jo? To je nemyslitelný, aby se mal hal nebo nějak úplně brutálně přeháněl nebo něco. Ne, je to furt to samý, prostě furt to samý. Jo, du, plusy, minusy, dobrý, něco povím, nějaký, jak, nějaký, uživatelský parametry prostě, jak se mi to používá, jak se mi to jeví, jeví co je škoda, co není škoda. A to je naprosto všechno. Občas ty recenze, když se dívám zpětně, tak je to takový strašně moc křečovitý třeba, jo? že tam jsem úplně strašně fokusovaný, strašně soustředěný. No, představte si, že stojíte sami v lese, není tam nic, jenom tam běhají zvířata a vy tam prostě mluvíte do nějaký černý krabičky, do nějakého objektivu, jo? Občas se to dělá jako i těžko, občas nemáte svůj den na to jako povídat. Příklad, Teď už tady sedím dvě a půl hodiny a natáčím to video pro vás, jo? Takže v občas to nejde, v občas se 150 krát zadrhnu, mám chybu řeči, že jo? takže v občas se to prostě jako nepovede, v občas jdu domů s prázdnou, je to prostě tak, no, ale baví mě to a Děkuji, že jste tady se mnou, děkuji, že mi věříte. Já bych... Jsem, nedávno jsem nad tím sakra jako přemýšlel. Znova a znova a znova. A jsem za to strašně vděčný a musím si to prostě připomínat. Já jsem tady 6-7 let zpátky začal točit videa na YouTube. Najednou to tak nějak vykrystalizovalo, že prostě mě strašně baví to vybavení, strašně mě baví nad tím přemýšlet. Rád točím ty videorecenze, jo, rád si to, rád si to v hlavě porovnávám, a tak dále. Baví mě to plánování videí, co tam řeknu, co tam neřeknu, psaní nějakých prostě. Uh, Heslovitých scénářů a prostě mě to celý baví, celý mě to baví a nikdy bych neřekl, že, že na to bude koukat pro mě z mýho pohledu takový kvanta lidí. Já teď mám ve statistikách 50-60 tisíc průměrný zhlédnutí měsíčně. To, to je raketa, to nechápu, kde ty lidi se berou. Nechápu, kde ty lidi se berou. Upřímně to nechápu, že tady na toho vajíčáka někdo dobrovolně čumí. <laughs> jo, za to vám patří jako velké díky, že tady jste se mnou, jste tady se mnou prostě dlouhou dobu a ty čísla mi pořád zrůstají, takže asi to dělám nějakým způsobem dobře a asi jdu tady tou správnou cestičkou a upřímně bych nikdy neřekl, že za těch 6-7 let mi YouTube zaplatí nějakou káču za nějaký reklamy. Nikdy bych neřekl, že si tady jako přijdu k nějaký koruně z nějakého affiliate programu a tak dále a tak dále. Jo a jelikož já jsem nikdy nezačal točit ty videa za tím, že se nějak obohatím, to ne, teď já mám svůj práci, já mám svůj práci, já tam beru nějaký peníze, že jo, já jsem s tím naprosto v pohodě a naopak ten YouTube je takový jako plus, taková menší jako pohodička, jako brigádka, jo, šáhnu si na nějaký kusy, na který bych si třeba normálně nešáh. To je, to je to ono, to je, to je to, co mě baví, to bych tady taky chtěl zmínit, že vlastně Ono to není jenom o tom, že já si nechám poslat nějaký kus, ale hlavně já si šáhnu na nějaký kus, na který, na který bych si třeba normálně nesáhl, že jo? O tom to je taky. A pak právě já nabírám nějakou praxi, nabírám nějaké zkušenosti a můžu ty věci u sebe v hlavě porovnávat, jelikož mi prošlo rukou už pár jako věcí, že jo? Tak prostě už se na to dívám úplně jinýma očima no, a myslím si, že je to super. A vlastně pak ten vztah, jako tester, já nevím, co, influencer, recenzent a ten shop, tak je to takový win-win, že jo. Já si šáhnu na produkty, který bych si třeba normálně nekoupil, a naopak prostě je to dobrá odezva pro ten shop, nějaká recenze, je to dobrá recenze třeba i pro někoho, kdo si to chce koupit. A tak nějak si myslím, že všichni jsme spokojení. Je to samozřejmě i určitá reklama pro ten e-shop. Nalijme si čistého vína. Jasně, že jo, že jo. No a já jsem jako tady s tím prostě spokojený. A rád to dělám a rád to dělat budu. Jo. Takže asi takhle. Chtěl jsem vám tady jako na závěr prostě poděkovat a ten YouTube mě prostě baví a jasně, že, jasně, že jsem 150krát prostě něco udělal špatně. To samé se děje v osobním životě, v profesním životě. Prostě děláme chyby i v našich koníčkách a musíme se poučit. Musíme se poučit z našich chyb. Pokud se nepoučíme, je to špatně, že jo? A jdeme dál, no? A takhle prostě se můžeme zlepšovat a můžeme to dělat líp a líp. Takže takhle by to mělo být. A můžu vám slíbit, že prostě dopředu budu furt stejně věrohodný a že mi prostě můžete věřit. Já opravdu v těch recenzích a v těch videích nemám potřebu lhát. Já potřebuju, aby mi mý diváci věřili a potřebuju prostě být transparentní. Potřebuji mít s váma takový jako pohodový vztah, si myslím. Nechci, aby to nikdy bylo do budoucna v křeči. Pokud to bude v křeči, tak to radši ty videa nebudu natáčet. Jo? Potřebuji, aby mě to bavilo potřeboval jsem si i minulý rok něco urovnat strašně v hlavě, aby, aby jsem v tom mohl dál pokračovat a strašně mě to baví. Jo? Takže asi tak, možná jsem se rozpovídal teď na závěr až moc, ale, ale je to tak, ale nechám to, nechám to tam. No. Tak jo, hele, takže po, 50, po 155. děkuju vám, opravdu od srdce vám děkuju, že se díváte. No. A mějte se hezky. Ahoj.